Ahoj, já vás zdravím u toho videa a dneska to bude, co jsem si koupila za měsíc únor 2014. No a já nemám co říct na úvod, takže jdeme začít. Já první začnu tady tím krémem od Avonu. To vidíte, tady světlo. A je to face cream nebo body cream. Tak. No, je to taky ten kutej, není to ten tuhej, násled, jeden kýdnete si na tělo a to. Jako druhý tady mám tady ten lak, takový růžovonkej s špičkama. A je to takový pěkný odlesky. A prostě je to od Symphony, nevím, jestli to říkám dobře. A mám si doma nechty, protože nechty přišedný. Tak. Už mi to nevěděl. A tak je to není. Kartáček. Tak. Jako třetí tady mám tu dělnou řasenku od L'Oreal. Je to Carbon Black. Waterproof. Delicious Effect, já nevím, jestli říkám dobře vůbec. Máte teda takovýhle kartáček. Je ten normální nepřijde. A ještě jsem ji nepoužila, tak uvidíme. No. Jako čtvrtý tady mám tyhle ty flaštičky na řasy. A ty používám, máme ráda. Takový. Co jsem je koupila u Tinjongu za 25 korun, ale oni jsou lepší než například ty od Essence. Tak. A zatím slouží dobře. Potom tady mám stíny od Nice. Oni hodně práší, ale třeba ta bílá je taky pigmentovaná. Vidíte tady. Tak ještě třeba bych se nám mohla zahrát takovou tu špitivou burgundy. A světlou žlutínka, jsem měla na Vánoce. Tak. Já myslím, že jsou pěkně pigmentovaný. Tak. Potom tady mám tenhle lésko od Miss Bertie. Je to Hollywood Forever Lip Gloss Up to 8. Taká, já jsem tady ten les dostala.
A počkej, takový světlonkej. Je to odstín. Nevím, ale je to 8,5 ml. Tak. A teď poslední věc. Je tady ten chlupáč. To je jako... Je příjemný, ale není zase tak dost jako třeba ten kabuki od Essence. Je od Jiny. Je to číslo 523. No a to bylo všechno a chtěla bych pozdravit dědu Luk, Petra Lavly, Hir a Niky Koderovou. A mějte se dobře a ahoj!